Čaudí, vítejte u dalšího videa a dneska je to Mad Dušejn Hockey Classic. Tak si zahrajeme pár zápasů, možná jeden dokonce jenom a uvidíme. Já to teďka budu hrát poprvé. Pardon, omlouvám se. Takže si zahrajeme za... Takhle a najdeme si Kanada, ne. Německo. Ježiš, dělej. Británie, Japonsko. Litva. Norsko, Rusko. Ježiš, dělej. Slovensko, Švédsko. Dělej. Švýcarsko. USA. Austrálie, Bělorusko, Kanada, Česko, no aleluja. Jestli se kopí Čechy, jde to. Tak to je jedno, takže zahrajeme třeba za Finy proti Švédům. Úplně jedno a dáme. Tak to nechám a dáme. Tak. Takhle. Tak jsme si nastavili ovládání a jdeme hrát. Bully. Já chci bully, jo, máme bully. Pěkná akce, ale bohužel. Ty navíc jdeme sami. A Pekarine. Asi. Nejsou jména, to je jedno. Bully. Vystřelíme gól. Skoro pod 3 hry. Dáváme gól. Tak jdeme dál. Naše bulé. Tak si přichneme ještě. A gól 2-0. To bylo přetáčet, aby jsme stihli čas. Teď přečíslení. Ne, 2-2-2. Konec střela. Finský golman si pohlídal. Máme znova bully. A znova tyčka. Ještě za bránkou můžeme hrát. Ježíš. Ještě střela. Gól 3-0. Je to je celkem lehká hra tohle s Finama. Boom. Bude golman. A ještě pěkně z backhandu. Tady jsme bránku. Teď musíme vracet. A offside. Fin. Vyhrát byli? Ne. Ty bacha na Finy. Pěkná kombinace a tyčka Finů. Měl tam prázdnou bránku a on to nedal. A BOOM! Ježiši. Ještě tady je další šance. Švédsko. Teď už zase Fini. Rána tyčka. A offside. Si nepohlídal. Teď jsme rádi, jak vyhrát bully, když už jsme to ukázali jednou. Boom, gól! 50 vteřin do konce první třetiny jsme se znova prosadili. Já myslím, že finský golman už toho má dost. Teď ještě kdybychom přidali jednoho. Konec první třetiny.
Tak vedeme 4-0. Jsem nečekal, že to zrovna proti Finům. V takovém tom severském derby byly tak lehký pro Švédy. Teď máme šance další. Pardon, zase mi pípá. Tak, bacha na další útok, bacha. A offside Finů. Jsem myslel, že máme nějaký trest nebo něco za foul. Nebyl to offside, takže dobrý. Jsme zrychlili a... Já chci puk. Dobře. A BOOM! Škoda. Wow. Až golman je zatím bez zákroku, bych řekl. A my navíc přidáváme už 5. gól do sítě Finska. Můžeme vidět, jak jsme prostřelili golmana. Nevím, jestli ani tady můžu dokonce vystřídat golmana. Tak já nevím, a teď jdem sami. No tak ne sami, ale... Dobře, golman teďka Finů se konečně připsal zákrok a dostal dalšího góla. Ježiš, to je lehký, když také do prázdný. Ježiš, golman úplně zůstal u tyčky nepochopitelně. Ježiši, to nechci. Tak. Nádherná přehrávka rána z dálky. Finský golman vyráží. Teď bacha na další protiútok Finů. A vedle. Mluvte mě trošku za bugy. A není to tak hrozný. Wow. Teď bacha na Finsko. A tam byl bodyček. A máme první 2 minuty. A Fini si zahrají přesilovku. A získali jsme puk a vyhodili jsme. Ještě jsme vypálili z úhlu a navíc se byl vhazovat před finskou bránkou. A už jsme v plném počtu, tak tady ty přesilovky moc zavíjných jsou, ony to jen čas celkově běží rychle. A teď navíc další šance. Další dáška. Není. Dobře, podržel si puk finský golman a potom po téhle buli už se asi žádný útok nestane, jen tahle střela. Ještě bychom mohli dorazit zkusit. A konec druhé třetiny. Druhý jsme dali min gól, tentokrát 2, ale ten stav 7-0, ta 6-0. No. 6-0 stav před třetí třetinu, to už je jasno, že vyhrajeme. Ale Fini by si mohli dát aspoň ten čestný gól, aby neměli tu 0. A teď jsme dali krásnýho crosschecka. Dobrý golman. Asi první zákrok. Teď navíc šance. Střela. Finský golman se podržel puk. Další střela zblokován a teď bacha na Fini, který jede sám. A tak tam jsou 2 naše obránci a nakonec střela těsně vedle. Ještě Finsko v šanci a teď můžeme jet my. Tady je trošku prostoru. Pálíme z úhlu. Finský golman se podržil. A zase vystřelíme ten razon. A příhodně hraje za bránkou finský. Ta švédský hráč. Objel bránku a finský golman chytá. Ale ještě teďka, to je obrovská šance. Vystřelil švédský hráč. Takže moc v úhlu ještě drážka. A teď má finský golman plné ruce i nohy práce. Švédi tlačí na jeho bránku. Tak teď to byl hodně buglý. A máme další útok. Offside Švédů. Což jsem já. Vyhráli jsme buly. Teď bacha. Offside. A BOOM! Finský golman si přece jen snaží zlepšit procenta nějaký úspěšnosti zákroků. A za chvíli nám skončí
zápas bývá minuta do konce a švédský golman se přepsal další zákrok, ale pak špatně rozehrál a pak dobře vychytal a Švédi se radují z výhry 6-0 v severském derby. Tak to je fakt hustý zápas. Ale teď už bychom mohli prostě zápas ukončit. I tohle videjko. No co vám líbilo a nevím, co bych tomu dodal, je to dobrá hra celkem, ale bych vám ji doporučit ke stažení. Tak bych se s vámi rozloučil z duš.